Ahoj, máš připravenou pro nás nějakou novinku? Pokud budeš tam pokračovat, budu muset prostě zakročit jinak. Tak na to bacha, aby si nebyla jenom taková výplň toho volného času, než si najde třeba někoho jiného. Jak říct, že bych byla ráda, aby mě požádal o ruku? Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dlouho jsme neměli nějaký kecací video, takže tady ho máte a rovnou si dáme tedy Woman Talk. Ještě než začneme, tak samozřejmě nezapomeňte dát odběr, dejte like, koment, ať tady rozjedeme nějakou zajímavou diskuzi a samozřejmě mě nezapomeňte sledovat i na Instagramu. První dotaz je, jak se vyrovnat s rozchodem. V první řadě ty si musíš uvědomit, že vlastně kdyby to bylo to pravé, tak by to neskončilo. Samozřejmě ponecháme ty, kteří se rozešli, třeba po roce se setkali a pak už to vydrželo, samozřejmě, ale to jsou výjimky. Věřím, že většina těch rozchodů prostě je trvalých. Zkrátka a dobře, to, co vlastně je pravý, to, co má zůstat, prostě nikdy neodejde. Je to složitý, najednou seš sama, najednou seš bez toho partnera, bez té jistoty toho, co budeš třeba dělat o víkendu, najednou to je všechno pryč ze dne na den. Jako asi tak nejhorší je ten první týden, pak ten další týden je pořád takový špatný, ale o malinko lepší. Třetí týden už je zase o něco lepší, ale pořád samozřejmě tam převládá smutek, takhle, jo, stýská se ti potom, najednou vidíš jenom to hezký, jo, já taky kolikrát jsem si říkala, proč jsme se vlastně rozešli, že najednou si jako uvědomuju, to hezký to bylo, ale zapomínám, právě ten můj mozek prostě vždycky vytěsnil to špatný. A když jsem se pak s tím člověkem viděla, ne třeba na rande, někdy, jo, ale najednou, a jasně, tady bylo to špatný. Jo, je dobře, že jsem se s ním rozešla, nebo on se mnou. Chce to čas a neklást si za to vinu. Samozřejmě pokud si třeba byla nevěrná, tak samozřejmě, to je něco jiného. Ale prostě to skončilo. Zkusit dát na papír, proč to vlastně skončilo, v čem jste se neshodli, kde byl problém. A uvidíš to, jakmile to uvidíš prostě na tom papíře, tak si řekneš, chci být vlastně ve vztahu. Kde jsou tady ty věci? I když tam bude to malinkatý nechci, tak je to jasný. Já jsem ukončila několik vztahů, plno jich skončilo velice, velice drsně. Jo, já jsem nezažila úplně klidný rozchody, většinou to jako byly velice bouřlivé rozchody. A i přesto jsem si pak říkala, hele, udělala jsem dobře, jo, nejsem si jistá, fakt jsem si pak říkala, asi jsem udělala blbost, teď to nebylo tak strašný, ale pak jsem si vlastně v duchu přehrávala všechno, co se dělo a najednou jsem si říkala, jo, pane bože, je dobře, že to skončilo. Určitě si byla zvyklá na to, že třeba, dejme tomu každou středu, jste šli na kafe. Tak tady ty dny, kdy ty jsi měla jakoby jistý ten program, najdi si něco jiného, najdi si koníčka, choď s kamarády ven, zaměstnej tu svoji hlavu. A tím najednou si uvědomí, že uběhlo měsíc, dva, tři měsíce a najednou je super, hele, jsem svobodná, jsem v pohodě, jo, a pak časem uvidíš zpětně, že vlastně fakt to byl správný krok z tvý nebo z jeho strany. Vlastně ta sama slečna tady píše, rozešli jsme se s přítelem v dobrém, ale chce se stále dost často vídat. Je to v pořádku? Zdá se, že on se moc s tím rozchodem nejspíš nevyrovnal, když tě stále chce vídat a tím myslím vídat jakože prostě být ti na blízku. Pokud tam je něco víc než jenom vídání, tak na to bacha, aby si nebyla jenom taková výplň toho volného času, než si najde třeba někoho jiného. Na to si dej opravdu pozor. Pokud ten člověk ti dává furt takový ty falešný naděje, ale to ručičky, pusinky, miláčku, chybíš mi, ale nechci s tebou bejt, pryč. Okamžitě pryč. Ten člověk očividně nedokáže být sám, ty jsi taková ta jeho jistota, že prostě přijdeš a on mezi tím jako si takhle bude vyplňovat čas, nebude se nudit, občas se zaskotačí a pak si tamhle najde jinou partnerku a tebe takhle odkopne. Važ si sebe, a radši řekni, hele, buď to spolu budeme jako partneři, jo, bavíme se o tom, že třeba po tobě požaduje něco víc, buď to spolu budeme jako partneři, takhle, jo, anebo spolu nebudeme vůbec. Nic mezi. Jak začít znovu cvičit po pauze a jak se motivovat? To samý řeším já teďko, protože já jsem necvičila víc jak rok a zrovna včera jsem to řešila, jak strašně mi to cvičení chybí, ale strašně. Prolížím si svoje staré fotky, kdy jsem byla ve své nejlepší formě a strašně mi to chybí. Strašně mi to chybí, že jsem zvládla udělat 100 dřepů a vůbec jsem se téměř nezadýchala, bylo to v pohodě, teďko udělám 20 a budu ráda. Musíš si říct, proč vlastně chceš cvičit. Proč? Chci zhubnout. Chci zlepšit svoje zdraví.
chci zpevnit svaly, chci mít lepší kondičku. Pokud chceš tohoto všeho docílit, musíš prostě ten zadek zvednout. Prostě musíš si říct, hele, jestli to chci udělat, tak musím něco dělat. Když nic dělat nebudu, tak toho cíle nedosáhnu. A to si myslím, že je ta největší motivace, pokud něčeho chci docílit, prostě musím udělat ten krok, prostě musím. Musím. Nikdo to za mě neudělá. Pokud si to nezaplatíš třeba, nevím, liposukci. Ale to ne, protože pak by si stejně to musela zase držet dietu a když ji držet nebudeš, tak to bude zase všechno zpátky, že jo? Takže pokud chceš, musíš ten zadek zvednout. Zkus si třeba vzpomenout na to, jaký byly ty začátky. Že byly nároční, ale ty jsi to překonala. Zkus si na tady to všechno vzpomenout. Já se tím snažím pořád uklidňovat a říkám si, sakra, jednou jsem to zvládla. Proč bych to nezvládla znova? Vím, že to je náročný, vím, že to je těžký, musím se prostě překonávat ty blbý nálady, tu nechuť, musím, ale vím, že to, když to překonám, tak už to dotáhnu dál, dotáhnu to do konce, protože už se mi to jednou podařilo. Takže asi takhle bych se motivovala já. Měla jsi někdy z ex-přítele strach a bála jsi se ho, neboť si věděla, že tě chce zpět a udělá pro to vše? No, tak tady bych si dávala pozor, protože pokud ten člověk tě chce, ty ho nechceš a on se chová opravdu nějak nepatřičně, tak tady bych si dávala opravdu pozor, aby se z ní nestal stalker, protože takovýhle lidi k tomu nemají daleko. Dávala bych si na to pozor, prostě rázně řekla dost, nech mě bejt, já sebou bejt nechci, pokud budeš v tom pokračovat, budu muset prostě zakročit jinak, vážnic. Jo, protože jako tady takovýhle věci nelze brát na lehkou váhu. Bohužel i z obyčejný já tě chci k sobě zpátky, se může vyklubat vyloženě posedlost a až život ohrožující situace. Takže fakt na tom, já neříkám, že jako třeba on je ten případ, ale očividně ty z něj máš strach, je ti to nepříjemný, tak prostě tomu člověku řekni, nech mě bejt, já tě nechci, najdi si někoho jinýho. Konec. Pokud ten člověk bude v tom pokračovat, normálně fakt bych se nebála, šla bych to nahlásit. Tenhle člověk mě obtěžuje, je mi to nepříjemný. Nesnaž se mu to vysvětlovat. Většinou ty lidi prostě neslyšejí, nevidějí nic, oni prostě chtějí, jdou si pro tebe, nebo jdou si za tím a můžeš jim říct, kolikrát co chceš, neuslyšejí, neuvidějí. Takže říct a dost, konečná, už pak na něj nereagovat, nepsat, nejlépe zablokovat, ale udělat si pro jistotu screeny ke veškerý konverzace, případně si třeba nahrávat rozhovory, pokud ten člověk se fakt chová opravdu hodně nepatřičně, pak jít na policii, tenhle ten člověk mě takhle obtěžuje, nedává mi pokoj, tady máte screeny, tady máte rozhovory, že telefonáty, můžete to slyšet, jak ten člověk se mnou mluví, bla bla bla, cítím se ohrožená, bojím se, udělejte prosím s tím něco. Jak moc jsem zoufala, že už po třetí chci svého ex zpět? Chceš upřímnou nebo společensky přijatelnou odpověď? Holka, bohužel jsi zoufala, jsi hodně zoufala, ale nemyslím to nějak urážlivě, myslím to tak, že ty se nejspíš bojíš samoty, bojíš se vlastně toho něčeho novýho, bojíš se toho, že jsi najednou sama, najednou nemáš vyplněný program, který jsi měla s tím ex-přítelem a tím vlastně, jak chceš k němu zpátky, tak se chceš vrátit vlastně k té jistotě, kterou jsi znala a bojíš se toho novýho. Takhle já to vnímám a takhle jsem to občas řešila i já, že sice jsme spolu nechodili, ale vídali jsme se, protože jsem tam měla jakousi jistotu. Sice jako nic jsme spolu neměli, nic, ale prostě tím, jak už jsem u něj byla, tak najednou tam byla ta jistota, to starý, prostě co bylo a já jsem byla klidná. Bála jsem se toho novýho samozřejmě, bála jsem se, jestli si najdu partnera. Musíš si uvědomit, jestli ti tady to za to stojí. Jestli ti stojí za to se vracet k tomu starému, co očividně má skončit, anebo prostě to risknout, jít dál a zažít nový a mnohem lepší věci. Váž si sama sebe, holka. Jak jsi snášela menstruaci, když jsi byla malá, nebo jak ji zvládáš teď? Ty bláho, moje první menstruace, to bylo peklo, to bylo strašný. Jako pamatuju se, když jsem to dostala poprvé. To si doteďka pamatuju, jak sedím na chalupě na latríně, protože tam jsme měli kdysi latrínu. A najednou to vidím a oh, konečně jsem velká. U nás prostě dostat menstruaci znamenalo, že už jsi prostě jako ta ženská, jako už nejsiš to dítě. Takže prostě jsme všechny jako netrpělivě očekávali, že to dostaneme. Jenže teďko, co bychom dali za to, abychom to neměli, že jo? Hele, těhotenství je naprosto skvělý v tom, že nemáte menstruaci. Nicméně já jsem trpěla šílený bolesti. Ale šílený bolesti. Já si pamatuju, jak jsem lezla po čtyřech. A strašně mě bolelo břicho.
i když si nejsem teďko zpětně jistá, že mě bylo 13. Nejsem si zpětně jistá, jestli to třeba byla taková ta bolest, kterou znám teďko, akorát, že v tu dobu, jak to bylo pro mě nový, tak mě to bolelo hodně, víc jsem to vnímala. Jako bylo to takový zvláštní, no, že prostě najednou menstruace, musím řešit takovýhle věci. V začátku, jo, super, prostě jsem ženská, pak a to trvá doteď, už jsem to zase dostala. Ale co, hele, menstruace je kámoška, kterou nemáme rády, ale občas si ji rádi vidíme, že? Ahoj, máš připravenou pro nás nějakou novinku? Nějaký novinky budou? Nejsem těhotná, to ne, nic takovýhleho, ale něco se chystá. Nechcem se nic, tak je to opýtat, len aku zaželat skoré uzdra a tvoje videa s mužem jsou parádné. Tak to strašně moc děkuji. Já už mám naštěstí vyndaný stehy. Za týden jdu znova na kontrolu, jestli je všechno v pořádku, jestli se všechno dobře hojí, protože tam byla taková mírná komplikace, ale jako není to nic vážného, ale doktor chce mít jistotu. Takže fajn, já se cítím super, jenom mě hrozně rozčiluje ten kylní pás, no, takže když se natírám samoopalovákem, tak břicho vynechávám, takže jako je to celkem komický pohled na mě. A videa s Petrem chceme dělat častěji, protože samotný nás to strašně baví, sami se u toho dost nasmějeme, takže určitě jako budeme točit něco, já už jsem dávala nedávno nějak, jakoby, co byste chtěli, protože my sami už nevíme co. My už máme pocit, že jsme všechno vyčerpali, ale nějaký návrhy tam byly, takže něco uskutečníme, případně kdyby vás něco napadlo, tak mi to pište dolů do komentářů, co byste chtěli se mnou a s Petrem vidět jako video, ale líčit ho nebudu, on to nechce, já jeho chci nalíčit. On mě nechce se nechat nalíčit, možná mě nalíčí, uvidíme, jo. Takže nic jakoby s líčením, ale pokud vás něco napadá, nějaká challenge, takhle, tak když tak dejte vidět. Nás to baví. Jak říct, že bych byla ráda, aby mě požádal o ruku, jednu dobu mluvil o svatbě, asi rok zpět a teď nic. Hele, s chlapama je to trošičku náročnější, protože, vím si, když ti jednou řekne miluju tě a pak ti to třeba, nevím, měsíc neřekne, tak mi ženský hned, oh, ježišmarja, miluje mě pořád prostě a přitom on jako, jo, teď tě miluju, tak jako kdyby se něco změnilo, tak ti dám vědět, že jo. Jo, oni na tady to nejsou. Já bych úplně neříkala, chci, abys mě požádal o ruku. Spíš bych si třeba sedla a řekla si, hele, víš co, tak mě napadlo, pojďme pokecat vlastně o nás dvou, jak to s námi vypadá, víš co, už jsme spolu nějakou dobu, jak vlastně vidíš tu budoucnost s náma? Vidíš něco, jako kam by si ten vztah chtěl jakoby posunout, nebo jsi takhle spokojený? Já takový to jako nenápadný, jo. Chceš se někdy ženit? To asi, bych asi úplně neříkala, abych ho nevyděsila, ale pokud o tom mluvil, tak třeba jako to zase tak strašně nebude, ale třeba bych řekla, jako bych takhle jako najela na tady to téma, jako pojď potom pokecat, prostě jak, kde nás vidíš třeba za rok, za dva. Nedávno si mluvil o té svatbě, jako že by ses rád ženil, máš to pořád tak, jako víš co, že třeba já bych se jako ráda vdávala, o tom žádná, jak víš co. Převlíknout se za princeznu, to je hezký a navíc jako nám dvou to klape, ale naprosto tě chápu. Já se tady tím stylem snažím teďko lehce manželovi nadhodit, že bych si přála druhou svatbu. Nebo prstýnek. Petře, kolikrát to mám říct, že chci prstýnek? My ženský jsme fakt strašní. My nemůžeme říct nic na rovinu, prostě ne. Ne, prostě jako ráda bych, aby mi manželko, jako takhle, já si ráda sama sobě nadělím prstýnek, o tom žádná. Ale budu radši, když mi ho nadělí můj manžel. Už jsem mu ukázala, který prstínek se mi líbí od Pandory. Fakt jako nádherný, nádherný. No ale já třeba bych si přála ještě jednu svatbu. Jako druhou svatbu. Třeba po 10 letech manželství, protože 10 let, že jo, být spolu, to je dneska něco, že jo. V dnešní době. Ale taky to jakoby obnova slibů, party trošičku, jo, pro rodinu a známí. Takhle, já myslím, že by to bylo hezký, nebo jenom ve dvou, jenom my dva a jakoby svědkové, já nevím, jestli se to dá dělat tady v Čechách, že jo, že znova svatba, byť jsme jakoby spolu, tak jestli se dá něco takovýhle uskutečnit, ale říkali jsme si, že by to bylo třeba fajn, jako na takový 10. výročí. Jak se srovnat s tím, když přibereš? Jak se naučit mít se ráda? Ježíš, takový to, měj se ráda, jsi krásná taková, jaká jsi, nehubni, měla by ses naučit mít se ráda taková, jaká jsi. Já tady to nemám ráda. Já tady to nesnáším. Takový, mně to přijde jako výmluvy, omluvy toho, jak člověk vypadá, že není takhle spokojený, tak si radši řekne, měj se ráda. Jo, neříkám, že takhle mají všichni, to ne. Ale někdy to na mě takhle působí. Ne jako, že to říkají ty lidi o sobě, ale když to píšou mně. Když já řeknu, chci si, já nevím, dopíchnout red, chci zhubnout,
Proč? Proč to chceš dělat? Měla by ses naučit mít se ráda takovou, jaká seš. Já se mám takhle ráda a jsem takhle spokojená. OK, v pořádku. Ty jsi takhle spokojená, já takhle spokojená nejsem. Ale dobře, mít se ráda, jako proč se nemáš ráda? Něco ti na sobě vadí? Pokud jo, tak na tom pracuj. Pracuj na tom tak, aby ti to tedy nevadilo. Dobře, přibrala si, je ti to nepříjemný. Tak začni sportovat, začni se hýbat, uprav si stravu, jako pracuj na tom. Jo, pokud nejsi takhle spokojená, když se teda bavíme o nárůstu té váhy, nejsi takhle spokojená, nedokážeš se takhle přijmout, tak s tím něco dělám. Je to tak. A tady to si říkám každý den já. Tak doprčit s hnitím zadkem už, ale já nemůžu teďko. Jo, já mám sice jako upravenou stravu, ale já prostě potřebuju ten pohyb. Stejně tak, když člověk je třeba nespokojený se svojí prací, vydělává málo. Tak přece nebudu pořád dělat tu práci a pořád si stěžovat, já mám málo peněz. Ale prostě sakra začnu něco dělat, abych těch peněz měl víc. Jo, máš barák se zahradou a roste ti tam tráva. A zarůstá ti to a zarůstá a zarůstá. A ty na to koukáš a mně se to nelíbí. Mně se to nelíbí. Nelíbí se mi, jak ta zahrada takhle vypadá. Tak co uděláš? Vezmeš sekačku a posekáš trávu a najednou jsi spokojená. Čili prostě pokud nám něco vadí, musíme něco pro to udělat, musíme to vylepšit. Ne žádný drastický diety, diety jsou na nic. Diety jsou dobré jenom po operaci, když vám je nařídí lékař a je to potřeba ze zdravotního důvodu. Ale diety ne. Naopak to jídlo, to tělo potřebuje stravu, aby dobře fungovalo. Ale potřebuje prostě adekvátní množství, plus když přidáš pohyb, tak máš to, jo? Takže prostě člověk na sobě musí pracovat, jo? Někdo třeba si řekne, já nechci. Já jsem takhle spokojená. Určitě ti někdo bude říkat, ty ale řešíš blbosti, koukni se tamhle, tamhle jsou chudí, tamhle jsou nemocní. Takovýhle jako řeči v nás naopak třeba můžou vzbudit jako špatný pocit, že vůbec se nějak jako cítíme. Jako ano, buďme vděční, že jsme zdraví. Buďme za to vděční. Ježišmarja, co já jsem vděčná, že jsem zdravá. Ale to neznamená, že budu taková, budu v těle, v takovým, nebo v situaci v takový, která je mi nepříjemná. Vždycky někde něco bude. Vždycky někde něco bude špatný, někde se bude dít nějaká prostě nepravost, prostě bude vždycky něco. Ale to neznamená, že já se nemůžu cítit špatně z té situace, ve které já se momentálně nacházím. Protože tady tím pak jako ten člověk začne udusávat v sobě veškeré svoje pocity, protože tamhle jsou na tom hůř. Bude to v sobě dusit, nebude vlastně, bude se cítit špatně, bude se obviňovat a může to dopadnout hůř. Může trpět depresema, můžou se u něj objevit zdravotní potíže. Takže takový to tamhle jsou na tom hůř jsou, samozřejmě, musíme si to stále uvědomovat. Jako doufám, že se vyjadřuju srozumitelně, jo, aby mě tady zase nikdo nechytal za slovo, jo. Když on zase někdo to slovo chytne, jako vždycky. Na pokolikáte jste otěhotnila? No já upřímně nevím, kolikrát jsme... to já fakt nevím, prostě. Jsme si řekli, že jsme do toho a na pokolikátý to bylo to já fakt nevím. Vím, že ten měsíc to bylo na poprvý. Ten měsíc. Že to byl jediný a bylo, ale kolikátej jakoby pokus? Milujem svojho muža, ale nikdy mi vadí, keď se ma dotkne. Asi keď mám před menstruací. Máte to tiež tak? Ale úplně cítím se vyčítavo, no je to hrozné, úplně by som mu vynadala najradšej. Hele, já mám taky občas takový ty dny, kdy prostě nesahej na mě, nekoukej se na mě, nedýchej na mě, nečum na mě. Je to naprosto normální, protože u nás ženských prostě lítají ty hormony nahoru a dolů. Prostě my nemáme ani chvilku klidu, prostě v jednu chvíli máme ty, nevím, já tomu nerozumím, prostě někde vysoko, takže jsme takový přítulnější a pak to klesne a prostě vůbec ani nedejchej v mým blízkosti. Je to normální, je to naprosto v pořádku. Když víš, že se ti to děje třeba jenom v nějakém období a pak je to zase v pohodě, je to normální. Já to mám taky tak. Jak si s partnerem vybudovat vzájemnou důvěru? Jsme oba rozbitý z minulých vztahů. Tak tady to je strašně náročný, protože když vlastně se vám rozbije důvěra v nějakém vztahu, tak právě člověk pak do toho dalšího vztahu jde právě s těmi obavami, jestli se to zase nestane. Musíte si oba dva uvědomit, že to, co se vám stalo,
se vám nestalo jakoby společně, ale v jiných vztazích. Ty vztahy jste ukončili a teď jste spolu, vy dva, a máte šanci na krásný společný život. Já nevím, co konkrétně se vám vlastně v tom vztahu stalo, ale třeba ubezpečovat toho člověka, že vy takový nejste, a dokazovat mu to. Jo, nestačí jenom slova, důležitý jsou i činy. Jo, třeba záleží vám na tom člověku, třeba ten člověk, já nevím, v minulém vztahu byl nedostatečně milovaný, tak třeba dávat tomu partnerovi najevo, jak ho máte rádi. Nemusí to být tím, miluju tě. To ne. Ona láska se dá vyjádřit i tím, že když odcházíte z domova, tak on, ten člověk vám řekne, dávej na sebe pozor. Jako dokázat chlapovi, že se pozdravím nějakému dlouhoročnému kámošovi, nič neznamená, lebo on hned má otázky, kdo to je, prečo se zdravím a vidím, že to vadí. Samozřejmě, když někoho pozdravíš a on toho člověka nezná, tak samozřejmě, že se zeptá, proč toho člověka zdravíš, kdo to je, tak samozřejmě zvědavej, ty řekneš kámoš. A pokud dál už to neřeší, tak si myslím, že můžeš být v klidu. Ale pokud ten člověk to asi pokračuje v nějakých nepříjemných řečích, tak tady už bych si dávala pozor, že nejspíš bude žárlivý, je to v pořádku, miluje tě, chrání si tě a nechce, aby nějaký chlap si tě odvedl, ale je důležitý ho ubezpečit. Tady to je opravdu jenom kamarád, nemusíš mít vůbec strach. Ty jsi pro mě chlap číslo jedna, tebe miluju, s tebou chci být. Tak to by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že vás bavilo. Pokud byste se chtěli takhle zapojit do vlastně různých rozhovorů, diskuzí, dotazování a takhle, tak mě určitě sledujte na Instagramu. No a já se s vámi loučím a budu se těšit zase u dalšího videa. Čau.